Cože? Marmeládovna ruční výroba? Tady na Veli drží ulici na Letný? No tak na to se musím podívat. Halo! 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 Ježíš, ale Rafine, pojď já, pojď se podívat. Zdravím, ano, to jsem já v evidenci. Na Dolfín tady prej děláte ručně vyráběný marmeláda, je to pravda? Ty nejlepší marmelády, co kde můžeš koupit u nás. Marmelády s příběhem. Pojď se podívat, vezmu tě do kuchyně. Tak jdeme na to. Tak Adolfine, a to je ta naše výrobna a tyhle toto je paní mistrová, Hanička. Tak ta ti řekne. Ahoj Adolfine. Zdravím paní mistrová, tak jak se dělají u vás marmeláda? No tak se pojď podívat Adolfine. Pojď. Takže tady máme čerstvý kaky. A už je kokaky? Ano, to připravíme, nakrájíme a necháme krásně dusit. Dobře, přidáme do toho zucha? Ano, přidáme cukr. A co nějaký Ečka a chemie, aby to vydrželo? Ne, takže žádný Ečka, žádná chemie, nic takovýho. Čísole. Oni to by, krásně. Držte obě, nikdo se vás tady zeptal, pozor. No co čumíte, to je Angreštová. Angreštová. Ochutná moment. Podle mě je málo sladká, chcete trošku cukru? Trefil jsem se. Halo, trefil jsem se. Ne. Dobře, tak tam dáme ještě cukr. Yes. No, co je, vycháme. Vydáváte do těch marmelád i alkohol? Ano. Alkohol je metla lidstva, víte, co tam potřebujete? Ještě trošku hrušek do té hruškový. Hele, Jikro, co tady děláš? No, ochutnávám tu marmelády. Moje mamka tu je majitelka. No, moje mamka tu je majitelka, nevytahuj se, už si ochutla i tuhle? Ještě ne. Tak nežív čuchnout, jak voní hezky. Mami! A co je, vypadí? Wow, tyhle to je marmelád. Hele, tady jste vysvátý jak leča. No Adolfine, to si přehnal s tou mojí dcerou. Ale mi to jedno, sice není cukru jako vaše marmelády. Můžu si nějakou vzít? Ne. Tak já si vemu třeba fišňavou. To si přehnal, ale vypadni, já tě zapadu.